Čau párci, já vás vítám u novýho dílu. Asi už nebudu říkat Pimp My Ride, ale jo, ono to je Pimp My Ride, furt jako. Ale v dnešním díle se teda budeme věnovat Česce. Stala se mi taková nemilá věc ještě, když jsme jeli z LB Parku, což už je tak 2 měsíce zpátky. Vylítalo mi to těsnění takovýhle, protože já jsem tam dal vlastně od toho TAčka, co bylo k tomu svodu, tak jsem tam dal takový to s nějakou jako měkčinou, to já nevím, prostě jak bych to nazval, byla tam prostě nějaká ta a fouká to tam, takže tam dám tady to originál, co by tam mělo být, to plechový, což si myslím, že bude lepší. Měl jsem to tam dát rovnou, nevím, proč jsem to tam nedal, prostě chybama se člověk učí, a ne tady ty blbosti, co tam byly. Já bych potom teda chtěl i vyměnit ten downpipe jako celý za nějaký lepší. Ale zatím to vyřeším tadyhle s tím, snad to bude dobrý. Někde to prostě fouká a fouká to tady vlastně zatím u toho turba tady. Je jako blbej přístup tam je, ale dá se to jako udělat. Naštěstí už tady mám zvedák. Takže se k tomu dostanu hezky i ze spoda. Takže to je paráda, trošku se po to bojím líst, ale risk je zisk. Je to bylo blbý. Ale začneme teda takhle šeskou, potom nevím, jestli budeme dělat kady. Možná to na mixu, nebo to nechám jenom šestku čistě, zase aby byl nějaký nový díl. Takže pustíme se do toho. Vršek mám teda sundaný, ty dva šrouby, potom jsou ještě dva ze spoda. Já nevím, jestli to tady bude vidět. Abych vám to ukázal, jak se to sundá. Je to stejný třeba i u pětky Golfa, já nevím, oktávky, RS-ový a tak. Takže tady jsou dva ty vrchní, já jsem vám to ukázal. Tady se musí, tady na ten vnitřní, ten co je tady pod tím štítem, tak tam si to musíte prostrčit tady. Já vám to pustím na GoPro, protože jsem to natáčel. Tady tudy si musíte prostrčit jakoby okolo toho motoru si musíte prostrčit skrze nástavec tu golu a je to 17 klíč. A jde to potom povolit, takže jako nic těžkého, ale je to taková titěrná práce, no. Trošičko tady přesto musíte být nahlý, je to lepší ze spoda, my si to zvedneme a jdem na ty dva ze spoda si to povolit. Takže teď si ukážeme teda, jak na ten spodek, to je trošičku jako horší, ale zase o tolik ne. Takže já si tady takhle po to lehnu. Tady musíme sundat ten kryt, tý polosy vlastně. Takže ten sundáme, tady ten bílej, tady nahoře. A potom se dostaneme na ten downpipe, který je tady. A tamhle je ten šroub a ten druhý je tady za tím krytem. No. Takže to musíme sundat. Potom s ním hnem trochu do toho, do strany a bude to cajk. Takže tady je jasný důvod, proč ten wave uprskal. Že tohle se to moc nerozdejchalo a tady vidíte důvod, proč tam teda dávat spíš originál, než nějaký tadyhle ten aftermarket, který úplně z toho jako vylítal. Z toho zaostří. Nezaostří. Takže jako má průhledný skrz na skrz. Takže jdem tam dát origo. Já teda spodek už mám jako přimontovaný, vyměněný ten to těsnění. A teď jsem vám chtěl teda ukázat ještě přímo, jak to tady má být. Zaostří to, nezaostří to? Sakra. Tak, takhle si tady prostrčíte tu golasadu. Jo. Tadyhle studii, takhle tady u těch trubek. Natopení, si myslím, že to, jo, to bude natopení a jde to tady dozadu a jde to hezky jako s tím, jo, utahovat. Jiná možnost asi není. Takže to bylo jenom takhle, abychom ukázali, jak se tam dostat. Tohle je ve finále vlastně i návod, jak se vyměnit ten downpipe. Jak na pětce,
na šestce, nevím, jestli nafta to má stejný, asi možná to bude hodně podobný, ale na benzínových motorech 100%, protože to je furt jedno a to samý. Vlastně i na sedmičce to bude to samý, jako si myslím, takže tam to se furt nemění, to je stejný, že jo, takže jenom abyste věděli, jak si třeba můžete vyměnit ten downpipe jako nějak podrobnější jak na to. Takže já mám teda hotovo. Je to poskládaný, jenom to naglanzím tady a možná to půjdu projet a potom už to uložím k zimnímu spánku. Takže potom se na jaře udělá znova volej, nějaký blbosti, ale mezi tím se to ještě polepí a tak, takže se šestkou se jako ještě jako nějaký změny budou. A zvedák je teda super věc, jako. Je to daleko lepší než na nájezdy furt, protože tady s tím bych tam ani nenajel na ty nájezdy, by se to akorát odřelo, takže to je super. A jinak nic těžkého to není, jenom si pohlídejte to, abyste všechno zapojili zpátky, aby to všechno sedělo, no. Takže tak. No takže já jsem se rozhodl nakonec, že spojíme teda šestku s kadym tentokrát. A protože prostě proto. Myslím si, že šestku teďko delší dobu dělat už nebudu na tom nic. Až potom třeba únor, březen se na to vrhnu, takže to půjde k zimnímu spánku. Teď jsem to byl projet, je to znatelně jako lepší. Tříská to víc do toho vejfuku, jak to nelítá ven, že u toho. Takže paráda. Jinak tady, teda proč jsem zahrnul kady, tak je to, že jsem dolejval tady kapalinu do odstřikovačů a samozřejmě mi to tady vychcelo. Takže rovnou potom uděláme i ten filtr tady a ty hadičky. Ale chci zjistit, tady uděláme podběh a chci zjistit, jestli je to prasklý ta nádoba, nebo kde je problém, jestli ten motůrek je špatný, nebo něco z toho. Takže si to zvedneme, sundám podběh a mrknem na to. Takže já vám můžu ukázat, kde je problém. Takže tamhle z toho to pěkně chčije. Takže to vyndám, kouknu se na číslo, objednám nový a pak se to vymění. Protože teďko je sobota a samozřejmě to nikde mít nebudou. Objednáme v pondělí nebo na pondělí, potom to vyměníme v pondělí, takže si to zase znovu zvednem a já vám to ukážu potom, až už to tam budu dávat. Takže vidíme se v pondělí. Hele, a pak pro vás mám ještě jeden takovej tip. Ano, vlastně nemusíte si dávat podběh, jenom stačí u toho přemýšlet, ne jak já. A dostanete se k tomu motorku tadyhle studio, jakoby jak je ten krytý mlhovky, takže se tam krásně dostanete, akorát to zase nezaostří. Tak teď, tamhle je krásně vidět motůrek a můžete ho vyměnit. Takže paráda, jde tam vidět krásně i to číslo. Takže já jsem se teďko tady ještě rozhodl, že si udělám domů stolek. Já už to teda jako plánuju delší dobu, jo. Ale mám jedno tady z toho kolo navíc. Z té 911. Takže jsem se rozhodl, že když tak bude jako rezervní, ale udělám si z toho normálně stůl. Takže ho trošičku o to opravím a fláknu ho zase a budu z toho mít nádherný stoleček domů. Nechám se na to vykroužit jako to sklo a bude to paráda, si myslím. Pak tam budu muset teda vymyslet to, aby tam to sklo drželo, tak tady to nějak vymyslet, aby to na tom neklouzlo nebo aby se to nepřevrhlo. To ještě budu muset vymyslet. A potom ve finále by se na to dali udělat si myslím i nějaký nožky, aby to bylo trošku vejš. Protože tohle je osmička disk. A ono, kdyby se tady udělala jakoby trojnožka, nějak se to mohlo, tak by to vůbec nemuselo být špatný. Že já se vám tady hlásím opět a už máme všechno potřebné k tomu, aby jsme zkompletovali teda ty odstřikovače. Mám tady od Feby
náhradu, děkuju Martinovi opět za rychlý dodání z Autoprimax. Podle originálního dílu, akorát je to otočený, to vůbec ničemu nevadí, takže se tam půjdem dát. Mám i teda ten palivák i hadičku, takže to si ještě potom vyměníme. A teďko se pustíme teda do výměny toho... No prostě, aby fungovaly ty ostřikovače, jinak jsem si sem dal dvojku. Protože jste mysleli, jakože jsem se začal věnovat na ty nový auta. Není tomu tak, já jsem prostě si užil de facto půl rok, tři čtvrtě rok, no půl rok, stavěním jako dvojky, takže jsem potřeboval trošičku změnu. Ale nebojte se, budou tady na tom taky trošku nějaký změny. Teďko tady zkouším kola, ale to se dozvíte v dalším díle. Někdy příště. Potom tady mám nachystaný nový světla na to. A ještě to projde nejspíš nějakou takovou designovou jako změnou, ale jenom trošičku. A možná i ten zadek se trošku změní. Ale nechci předbíhat, to se všechno potom dozvíte v tom, v těch následujících dílech. Takže teďko jdeme tady dodělat kady, ať můžem odstřikovat. Tyhle, já mám nějaký štěstí, hele, tak tohleto teda skončilo fiaskem. Protože budu mi to normálně chčije tady z té hadičky, takže já budu muset vymyslet něco s tou hadičkou. Ale. Takže bohužel oprava ještě nebude hotová. Já to tady nějak vymyslím, já to nějak zalepím nebo něco, uvidíme, jestli to půjde. Takže snad to bude cajk. No takže já už jsem vám to včera nedotáčel. Stěrače, všechno to už je v cajku, byla prasklá ta hadička, takže tu jsem omotal jenom vlastně tady tejpou. Tadyhle s touto elektrikářskou drží to jako ku podivu. Takže tadyhle s tím jsem to jako zatejpoval a v pohodě. No a to asi by byl teda konec tohohle z toho videa. Teďko tady s Lindřím jdeme sundávat masku na jeho R32, která je teď nově polepená. Ještě to není 100%, ale ještě tam bude pár jako změn. No a to se někdy dozvíte třeba jako ve videu. A já bych se teda s váma rozloučil. Doufám, že se vám zase video líbilo. Bylo to takový jako myšmaš úplně jako všeho mix. Byla tam jak šestka, viděli jste dvojku, kadinu a příště to už zase bude rozdělený asi jako na jednotlivý auto. Budeme se teďko věnovat té dvojce, jak jsem říkal, potřebuji tady vyzkoušet kola, to dořešit teď, takže to vy uvidíte příští týden. Takže mějte se hezky, ahoj.